Tak, tady ho máme. Teď nám ukáže, jak se taková motorka startuje. Počkej, běž kousek dál, ať tě tam mám v záběru. Tak. Dva. Tři. No, zaber. No ještě. Jako kdyby chtěl nohou zabít prase. Ještě. Nech ho dole. A přijde do půlky plyn. No. A pořádně. Ty bys měl zhodit, hochu. Ty nohy máš, vole. Tak a teď vám to předvede odborník. Tyjo, to je piči. Holka. Nesmí zklamat. Tak jo. To je v prdeli.